V Novém Jičíně byly v době přípravy této okružní křižovatky realizovány již dvě okružní křižovatky na silnici první třídy číslo 57 jako základ budoucího řetězovitého umístění okružních křižovatek v průtahu silnice číslo 57. Tato okružní křižovatka u autobusového nádraží nahrazuje původní průsečnou světelně řízenou křižovatku s vysokou nehodovostí a kapacitními problémy. Na situacích je znázorněno technické řešení vložení okružní křižovatky do plochy původní průsečné křižovatky. Povšimněte si, prosím, značně odsunutého přechodu pro pěší vpravo na silnici číslo 57. Na videozáznamu je průkaznou formou znázorněn reálný provoz na původní průsečné světelně řízené křižovatce. Videoklip z okružní křižovatky prokazuje účinnost tohoto řešení. Tato okružní křižovatka je na trase nadměrných přeprav, které projíždějí v protisměru bez potíží.